pochází z Rumcajzova města Jičína a už na základní škole se svým kamarádem založil kapelu. Jejíž jedno z prvních men bylo Starý Hadry. Miluje Charlesa Bokovského a dokonce dlouhou dobu žil jeho býtnickým způsobem života. Ví, co je to hluboká deprese a zároveň ví, co je to dotknout se hvězd. Zakladatel a frontman kapely Činasky Michal Malátný. Dobrý den, Michale. Dobrý den. Kde se ve vás vzala ta touha anebo to zpříznění se s tou býtnickou generací, konkrétně třeba s Charlesem Bukovským? No, Odkud to na, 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 na střední škole, když jsem začal hrát to divadlo, eh, tak všichni ty kamarádi tam byli o tři, o čtyři roky starší a dali mi tu správnou školu, dali mi přečíst knížky z ty správný, desky jsem si od nich poslech a vlastně vysvětlili mi i to, že, že, ten socialismus teda nefunguje, že je to špatně a asi tam, tam jsem k tomu čuchnul a tam se mi to strašně zalíbilo. Čím vás to oslovilo? Já mám rád poezii. Vždycky mě to strašně bavilo, takže já nevím, v čem to je. Naši doma měli velkou knihovnu a měli tam i poezii a já jsem to měl všechno přečtený ještě na základní škole a třeba jsem tomu ani nerozuměl, jo? nebo jsem nemohl v tom věku, ale strašně mě to bavilo a líbilo se mi to, tak mám to nějak v sobě. Ano, tam to souvisí hodně s takovou jako rozervanou duší a jak se říká s klasikem vlastně, s takovou jako špínou ulice. To je věc, kterou vy jste si prošel a okusil na vlastní kůži, je to tak? Ano, a proto mám rád třeba Charlesa Bukovského protože to je, to je, špína, to je ulice, to je... Uh, to jsou prostě holky, alkohol, sázení na koně, ale zároveň v tom cítím ohromnou jako něžnou poezi. Vy jste to žil sám. Dlouho, jak, <laughs> jak, ten život vypadal? No, do 30 let jsem žil s Baťohem na zádech, neměl po podnájmech a moji spolužáci už měli rodiny, některý už zakládali druhý rodiny a já jsem neustále měl ten baťoch a nevěděl jsem, kde večer budu spát. Jo. Ale to mě to prostě bavilo, jo. jako přesně ten jako býtnický nebo jako potulný život, mě to jako vlastně strašně jako vyhovovalo. Říkal jsem si jednou, až si nějak, až si najdu nějakou práci nebo Jednou se určitě usadím nebo uklidním, s sklidněm, ale zatím mě to strašně baví. E, neustále jsem pendloval Liberec, Pardubice, Praha mezi divadlama a kapelou a když jsem jel v tom vlaku, já jsem prostě byl šťastný. Jakože jsem na té cestě. Asi mám v sobě nějakého poutníka nebo cestovatele. Jak tohle šlo dohromady s kapelou, která v nějakou dobu už začala stoupat na žebříčku popularity a už jste musel tušit, že ten, ten tulák s tím asi úplně nebude korespondovat. Byl to problém? Nebyl to problém. Nebyl. Je fakt, že vlastně první vlastní bydlení jsem si pořídil asi v 31. právě potom, co se kapele začalo dařit. No a tím se to vlastně vyřešilo. Ten, ten baťoch tam leží do teďka jako v koutě. Ne, nebyl s tím problém, protože my s Pavlem Grohmanem, což byl zakládající člen, můj kamarád ze základní školy, tak my jsme, pro nás byla kapela jako absolutně všechno. My jsme tomu absolutně podřídili svoje životy. Prostě pro kapelu úplně všechno, to byla na prvním místě. A to, že vlastně nemám kde bydlet, nebo že nemám, nemám jako auto třeba, to, nám, to mě vlastně vůbec netrápilo. Peníze, třeba. Jako, no, tak jako my jsme pak už začali jako něco vydělávat, takže jako na to jídlo jsem měl, na podnájem taky. A když jsem vydělal víc, no, tak jsem šel a koupil jsem si novou kytaru, protože prostě to je, to je ta radost. Vždycky, když si pořídím nový nástroj, tak jak se spolu seznamujeme, tak vždycky na něj něco vymyslím. Jo? Takže prostě jít a koupit si novou kytaru, to bylo, to bylo nejvíc. Nastal někdy nějaký zlom? V tom vašem smýšlení a přístupu k životu? Zásadní? A nebo tam pořád ta jako, touha toho tuláka po hvězdách někde je? A jenom třeba jako uklizená? Je tam neustále. Ačkoliv už jsem se usadil, mám rodinu, mám děti, eh, tak poslední píseň, kterou jsme s Františkem Táborským napsali, tak je o tom. O tom toulání. O tom... Eh, Spívá se tam s Bohem ti dám, moje milá. Marně za mnou voláš stůj. Prostě, když to přijde, tak se seberu a jdu. A nocí, a když nevím kam, tak jsem nejšťastnější. Já třeba miluju, když hrajeme hodně jako po městech, tak vlastně večer se pak sebrat a jdu naslepo po tom městě. A nejlepší, je, když zabloudím. To jsem úplně nejšťastnější. Protože prostě bloudím po cizím městě. Opravdu si to tam jako prohlídnu, užiju si to a navíc do rytmu těch kroků. Vždycky večer se mi strašně dobře píšou texty nebo skládají jako nějaký texty. Je to moment, kdy jsem úplně šťastný a o tom ta poslední píseň je. takže myslím, že to mám neustále v sobě. Co na to říká vaše žena? <laughs> <laughs> eh, moje žena my jsme spolu 25 let. Moje žena, my jsme spolu začali chodit a ta kapla ještě vůbec nebyla slavná. Měli už jsme vydanou jednu desku, ale ty si nikdo nevšiml A o žádný slávě se nedalo mluvit, takže my jsme si to spolu jako užili a prožili od začátku. Takže ona je podle mě už přesně ví, jak na mě a je s tím jako smířená. Ví, že když se v noci seberu a odejdu, tak ví, že se vrátím, jo. Takže se nebojí a e, e, myslím, že, nebo takhle, já jsem s ní šťastný, no a doufám, že ona se mnou taky. E, hlavně teďka, co máme děti, no, tak to se tak jako krásně srovnalo, že myslím, že jsme se nikdy neměli radši. No on je to pro mě třeba zvláštní kontrast, protože s tou svobodomyslnou duší a s tou touhou někam unikat, hmm. jste vlastně v jednom svazku. Proč, Michale? Víte to? No proč? No protože to, to tuláctví a tu touhu po cestování jsem si vlastně užil a užívám s kapelou, kdy my jsme objeli dvakrát planetu dokola a zároveň vím, že se mám kam vrátit, že tam prostě na mě čekají prostě lidi, který miluju nejvíc a v podstatě je to pro mě jako hrozně cený, jo. takže je to takový jako vyvážení. A vždycky, když odjedeme s kaplou, tak se utrhneme ze řetězu a užíváme si to s klukama a pak se vrátím domů a jsem šťastný, e, e, Uklízím doma, dělám domácí práce a, a hraju si s dětma a e, jsem šťastný. jako potřebuju rodinu k životu. Bez ní si to vůbec neumím představit. Říkáte, utrhneme se ze řetězu. Vy jste si toho utržení ze řetězu užil dost a dost. Vyprávějte mi o tom. Jaký to byly roky? Alkohol, ženy, možná? No, tak ten alkohol tam byl vždycky, jo. E, nikdy tam nebyly žádné drogy, nebo takhle, jako... Marie Juana tam jako občas byla, ale nikdy nic jako tvrdšího. Ale my jsme prostě vyrostli jako kluci, že jsme pili pivo... A vlastně o to nám išlo, jako udělat koncert. Nám nešlo o nějaký umění, nám šlo o to udělat. Pobavit lidi, dát si k tomu nějaký pivo a když tak jako zbalit nějaký holky, kterým se to třeba bude líbit, jo? A takhle podle mě začíná jako drtivá většina kapel. <laughs> a to je správný. No, eh, jako, eh, jako... byly období, kdy si myslím, že už jsme to jako přeháněli a proto eh, byla třeba vyhlášená v kapele Prohybice, Normálně jde se hrát na pódium a je to jako, když jdete řídit auto. Nesmíte prostě nadechat. A myslím si, že to v jeden momentu tu zachránilo. Kde se, Michale, v tom vašem životě vzalo období nebo důvod k tomu, že, pomíňme alkohol, že jste si sáhnul na dno v těch depresivních stavech? Co bylo toho příčinou? A proč přišli? Nebo provází vás celý život? E, jak, jakýsi smutek... A melancholie mě provází prostě od dětství, úplně. No, eh, hovořil jsem o tom xkrát s psychologem nebo s psychoanalytikem. A dobrali jsme se k tomu, že vlastně asi ten prvotní moment byl, kdy já jsem, byl mi jeden rok a šel jsem na operaci eh, s nohou, jako dítě. A vlastně byl jsem roční miminko a naši mě takhle prostě dali do té nemocnice a museli mě tam nechat. A mě tam uřízli jeden prst na noze, způsobili mi bolest. A naši na to, pak jsme se o tom bavili a oni řekli přesně, že jsem se vrátil z toho špitálu a nekomunikoval jsem. A trvalo jim týden, den, než vlastně zase zase toho svého Michálka jako vlastně jako měli. A tam možná někde je takovej ten prvotní moment, kdy e, s, je ve mně nějaký jako smutek nebo nedůvěra e, ve svět vlastně, nebo jo, tam to asi začalo. Ale měl jsem to vždycky, jak, jak jsem se hodně styděl, e, tak vždycky jsem měl problém si najít kamarády i s holkama, jako než jsem nějakou holku zbalil, tak to prostě byly vždycky muka. A e, styděl jsem se, Mám to v sobě v dětství a možná za to může ten zážitek jako z toho úplně, z toho úplně jako dětství. Když jste prožíval ty depresivní stavy v dospělosti, je pravda, že jste si sáhl opravdu na dno? Že to byla jako těžká deprese s tím, že já nechci vstát z postele, nechci tu být? Jo, no. Ne, nechtělo se mi žít. Bylo to tak... Že jsem vážně přemýšlel o tom, jak se z tohohle světa sprovodit. No. No, ale já jsem jako nechtěl vlastně ublížit e, svým blízkým a neustále jsem hledal způsob, jak z tohohle světa vlastně zmizet, ale bez stopy. Aby nikdo nemusel třeba ohledávat moje ostatky nebo něco takhle. A ten způsob jsem nenašel. Nicméně, potkal jsem kamaráda doktora a on mi řekl, hele, já tě sleduju, ty jako jsi na tom jako blbě, tak přijď, já ti pomůžu. No a skutečně uh, už jenom to, že jsme si o tom povídali, že jsem mu teda jako řekl, co všechno jako se ve mně pere, tak mi hodně pomohlo. Uh, potom mi předepsal antidepresiva a myslím si, a řekl mi, ať nepiju, jo, že to je prostě, to je, to je ta cesta do pekla vlastně. Takže jsem se podle toho zařídil a skutečně mi to v jeden moment si myslím zachránilo život, kdy v... já jsem měl velkou krizi, to trvalo dva nebo tři roky, nenapsal jsem ani jeden text, ani jednu písničku, měl jsem pocit, že jsem v té kapele prostě úplně jako marnej, že to vůbec nemá význam, co dělám. Ačkoliv se té kapele dařilo. Jako. My jsme v, ten, v, v, tu dobu jsme vyhráli třeba Zlatýho Slavíka, jo. nebo jsme dostali prvního anděla, takže jakoby na se té kapele velmi dařilo, ale já jsem byl teda úplně, úplně na dně. E, nicméně obrátil jsem se teda na pana doktora, ten mi pomohl. E, asi dva roky na to jsem se oženil a to mi nesmírně pomohlo. E, to jsem se pak jako dočet, že depresákům to hodně pomůže, <laughs> že vlastně ve chvíli, kdy najdou jakoby to zázemí a tu rodinu, tak je, mě to teda strašně jako pomohlo. A jakoby um, od od puberty, že jo, člověk slyší od rodičů třeba jako ne, aby se, se jako musel ženit, jo, nebo ne, aby jo. Tak, si, tak se člověk tak to furt tomu brání a říká, ne, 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 ne. A pak jsem najednou zjistil, když jsem se v 35. oženil, že se mi nesmírně ulevilo, že mi to fakt jako pomohlo strašně. Tak jsem se oženil, za tři roky jsme měli první dceru a od té doby eh, mám pro co žít. Jako můj život vlastně už skončil, ten není důležitý. Teď je důležitý, abych se postaral o ty děti, co mám. A to, že se prostě budu někde utápět v depresích, to najednou to jako trošku pominulo. Ne úplně, ale strašně mi to pomohlo. A proto jsem za tu rodinu tak jako vděčný. Jo? A jako starám se o ně. A v podstatě, musím to zaťukat, ale nedovedu si představit jako v tuhle chvíli nic, co by nás jako mělo rozdělit. Já si nedovedu představit, co by nás mělo rozdělit. Může to být i tak, že jste vlastně poprvé přijal jakousi zodpovědnost za něčí život? Určitě. Určitě. Jako e, ta zodpovědnost byla věc, na který já jsem si zakládal, že jsem ji jako popíral, jo? že je prostě absolutně žádná zodpovědnost. Pro, proto taky jsem do třiceti žil s tím Baťohem na cestách, protože to nebyla žádná zodpovědnost. To bylo ono a mě to vyhovovalo. Ale pak jsem s věkem to pochopil a když to přišlo, tak vlastně... Tak mi to zachránilo život, asi. Vy o některých věcech hlubokých pro vás mluvíte i v dokumentu, který je teď momentálně v kinech. Dokument 30 let činasky. Viděla jsem ho. Pro mě je to velmi niterná spověď. Ne v takovém rozsahu, jako mluvíme teď, ale je tam hodně věcí. Jak se vám tohle povedlo? <laughs> uh. Takhle. Ta kapela e, slaví 25 let a z toho důvodu ten dokument vlastně vzniknul. Jmenuje se každý výkulový. A zároveň, je, já jsem teda oslavil 50. narozeniny a člověk má takovou jako tendenci jako bilancovat jo, a tak to jako vlastně schrnout, co těch 25 let znamenalo. Na začátku byli dva kluci, který neuměli na nic hrát, v okresním městě a 25 let hrajeme, máme za sebou 11 desek, povedla se nám spousta písniček, tak vlastně jsme chtěli ukázat eh, tu cestu, že ta cesta eh, jako není vždycky jenom jako veselá. Jo, lidi mají pocit, že kapela vyleze na pódium, takhle se píchne do zásuvky 220 voltů a jako super a jede se a je to jenom legrace. Jenomže zatím je spousta prostě práce, spousta jako trápení, spousta problémů, řešení, osobní vztahy, nenaplněný jako ambice nějaký, prostě spousta věcí. A tenhle ten příběh, pan režisér tvrdí, že, že může být pro lidi zajímavý, poučnej, nebo i jako odstrašující, jo? že třeba pro mladý lidi, kteří si říkají, jo, založím kapelu a budu slavný, paráda. Že to není jenom o těch o těch příjemných věcech, že prostě na vás chodí lidi a, a, a hrajete v televizi třeba. Ale že je zatím jako spousta i věcí. No a tak jsem to chtěl k těm 50 nám, svém a 25 nám kapely, jak si pojmenovat a uzavřít, protože teďka mám pocit, že, že hrajou konečně v takové kapele, jak, o jaký jsem vždycky snil. Jo, že takhle to prostě má být. Trvalo mi to strašně dlouho, ale povedlo se to. A jako kdyby jsme teďka, nebo já, kdybych teďka začínal jakoby od začátku. Jo? Mám hrozně dobrý pocit z toho, že, že ty nejlepší věci nás ještě čekají. Že v téhle partě, v které cítím jako velkou synergii a je, jako spoustu nápadů, že si opravdu myslím, že ty nejlepší písně teprve ještě napíšeme. Abyste se dostal sem, o čem teď mluvíme, že máte pocit, že jste znova na začátku a že vás to baví, tak jste ale musel udělat jednu zásadní věc a to je vlastně rozpustit nebo nechat odejít lidi z kapely, který to vůbec nečekali. No, ano. Jaký to je, Michale? No, je ten to pocit hrozně, pro vás. Je to hrozně těžký a řešil jsem to v sobě uh, dva, možná tři roky, kdy ten pocit ve mně uzrál že buď to, to teda musíme změnit, nebo to musíme rozpustit, že takhle to nejde. A to nebylo úplně ze dne na den, jo? že bych jako, v... my jsme se o to pokoušeli jo? a bavili jsme se o tom a hledali jsme cesty, jak vlastně z toho stereotypu, z toho setrvačníku, který už to tam takhle to jede jako fabrika, jak z toho jako ven, ale nenašli jsme ho. Jo? A když jsem po třech letech teda zjistil, že... Jsme ho nenašli a... Vy už ho... jste ho nenašel. Ne, my jsme se pokoušeli dohromady, jo, já jsem ty kluky jako k tomu pobízel, nebo bavili jsme se o tom. Já říkám kluci, takhle, takhle prostě, ano, chodí na nás lidi, zvenku to funguje, ale teď tady mezi námi to prostě nefunguje, jo? pojďme s tím zkusit něco udělat, já nevím co, ale pojďme to zkusit. No ale nikdy jsme na nic nepřišel, tak potom jsem to musel rozseknout a bylo to, bylo to strašně těžké, protože e, jako nežilo se mi dobře s pocitem, že někde e, po Praze chodí lidi, kteří mě jako opravdu nenávidějí, protože jsem jim vlastně e, z, prostě změnil jako život, jako, ale velice, velice radikálně. Jo. Znamená to, že něco, čemu se říká soucit, ustoupilo té vizi? Hrál tam roli soucit? No asi jo, no. Asi jo, jo. Ustoupil. Jo, ustoupil, no. Ano, ustoupil. Já to v tom, já to v tom filmu pojmenovávám, že prostě někdy člověk jako v této branži musí být trošku svině. Protože kdyby nebyl, tak podle mě jsme teďka všichni, kdybych to neudělal a ta kapela jela dál, tak jsme podle mě teďka všichni jako nešťastní. A ano, sice si tam chodíme do té jako práce každý měsíc pro tu vejplatu, ale nebylo by to radost. A podle mě to lidi poznají. Jo, ta kapela může hrát sebe líp, ale ve chvíli, kdy to mezi nima na pódiu nefunguje, protože se na sebe nepodívají, nebo prostě ta synergie tam není, tak ty lidi to poznají. Vy už jste jeden takový moment nebo dobu v životě, ale musel Michale prožít a to byl Pavel Grohman, s kterým jste kapelu zakládal, a ty vaše vztahy byly velmi napjaté, vlastně podobně. Nekomuniko nekomunikovali jste spolu a paradox je, že to vyřešila tragická událost. Bohužel, no. Tak mysle... Je v tom jistá paralela? Ano, je, yeah, no. Uh... Tak my jsme s Pavlem jako uh, komunikovali a skládali písničky moře A velice rádi spolu, ale nakonec je fakt, že naše cesty se jako trošku rozešly, protože já jsem furt byl jako rozevlátej bohem, fatalista, já jsem tomu nechával prostě volný průběh, když to Pavel byl nesmírně jako cílevědomý, pracovitý člověk, jako workoholik vlastně, který uh, měl pocit, že když to nejde, tak se to prostě tou silou přetlačí. A to já prostě, to já nemám rád. Jo. A proto, proto jsme se jako vlastně ty naše cesty se rozešly. A ačkoliv jsme se spolu moc nebavili nebo nebyli jsme úplně kamarádi, tak ale do poslední chvíle jsme byli schopni spolu psát písně. A v tomhle jsme se jako respektovali. Jo. Že Pavel psal takový jako epický vyprávěcí texty, které teda velice rezonovaly. A já jsem zase spíš jako romantik a jako na, na ty melodie a ačkoliv jsme prostě e, spolu nemuseli chodit na pivo a plácat se po ramenou a moc jsme se spolu nebavili, tak jsme přesto, když jsme se sešli ve studiu a šlo o píseň, tak jsme přesně se shodli a věděli jsme jako, co chceme. E, bohužel prostě Pavel měl vášeň pro e, auta a pro motorky a Mm, jako Skončilo to takhle, jako takovouhle tragédií. No. Je něco, co jste si nestihli říct? Nebo máte pocit, že ten vztah byl vyřešen dřív, než byste ho bývali třeba vy vyřešili spolu? Nebo že skončil dřív, než něco bylo vyřešeno? Nevím. To nevím, ale. Uh myslím na hrocha často, skoro denně. A často vlastně v hlavě se s ním radím, jo? Že, si, že, si, s ním povídám a říkám, říkám si, jak je, je co, co, by dělal v tuhle chvíli, nebo co by si udělal hrochu, když tohle musím jako vyřešit, jak by na to zareagoval on. A teďka zpětně vidím, že spousta těch věcí, který jako on jako razil teda jako direktivně, takže to vlastně bylo jako docela dobrý. <laughs> jako mě to tenkrát bylo proti srsti, ale to bylo, my jsme byli prostě v klinči proti sobě, takže jsme si dělali pak už i na schvály, že prostě, když chceš ty tohle, tak já nejuz chci teda jako opak. A to byly samozřejmě takový jako kohoutí zápasy, takový trošku nesmyslný, ale jeho jako disciplína a pracovitost a jistá zabejčenost, jo, tak to je pro mě inspirující doteď. A e, to možná bych mu jako rád řekl, a to jsem nestih, že vlastně e, tyhle jeho vlastnosti, kterých tenkrát jsem si moc nevážil, tak jako dneska je teda oceňuju a snažím se podle toho jako řídit. Často. Tak já vám, Michale, přeju, ať vzpomínáte v dobrém, ať se daří dokumentu, ať se daří činasky především, ať se daří vám v osobním životě. Moc děkuji za rozhovor a mějte se hezky. Já vám děkuji za pozvání a mějte se taky. Díky, na schránu. Sledujte objektivní, rychlé a přesné zpravodajství CNN Prima CZ.